du alles weiter. Wieder eine Kurs, wie ein Jeter. Was ist das hier? Eine Kurs, wie ein Tak upočneme ještě? Dívej, kacak. Aha. Tak počneme odkaz stejně, abych to viděl, víš co? No vlastně, ti najdu, jak, jak se jmenuješ? Video 72. 72? Hm. Jo, ty mě máš přátelích vlastně, viď? Hm. Takže ty můžeš vidět to moje, jak se jmenuju potom. To můžu. Haló. Jo. Hledané výsledky. Kanály. Byl 72, tam budeš mít to zapínač, ne? Bez měl mít. Co? Byl 72. Tady nic není. To se probere normálně. Vole, ty nenajdu Medeus 72. Medeus 72. Jo, my. To je tu ve. Víš, jak vystrikujem. Přepřadí, že já jsem takový zprostý slovo. Nedívám, jo, streamujem. Je tam zvuk ode mě? Oh God, Lily! Jo, na to čítaj, bych se musel přihlásit, to je prdeli, jo. Jo. Zatím stůl, ať to... Jo, to jo, na to schválím. A to tady nechám běžet takhle. Jo. Vidíme ty sledovaný, musíte to být. How did this happen? Už prostě automaticky ne, jak jsem to už dělal předtím asi 6x, to je pasáž, tak... Jak jsem si... Víš, už streamujem. I'm coming, Lily! Just hold on! Just hold on! Takže abychom přivedli věc na pravou míru, nesmím mluvit prostě. Právě. A hrajem Nightmare. A hrajem Nightmare, tížně. A to koužuje hrozně easy peasy. Koužuje moc lidí, jo. Lily? Možná proto, že to mě nekouš. Come on out! Lily! Podobně to s těma budeme mít zase problém. Jo, to bude, no. Aha, ten náboj bude muset... Aaaaaa! Co? Ty jsi řekl sprostý slovo. Co jsi řekl? Ty vole. A ty to však neuvědomí, ne? V tomto... A to je, to si nepočítá, to bylo jenom takhle to. Ale bacha na to. Dobře. Ty vole, já se to ani nevšim. Jo, to si nevšimneš právě, tedy horší. A my si to nevšim kolikrát, protože to... Toto se řekli, že to snadno. Ale ještě u nás, ty Martina. Ještě u nás. Veď ty Martina. Ano. Zdraví ty Martina. A tam už čekají muzeí černým, oko obvykle. Necháme tu ukázku nebo ji přeskočíme? Co? Přeskoč. To jsme to stejně viděli. My jsme to viděli kolikrát, ale když tak je to na YouTube. Zkoušel, takže teďka půjdeme, my půjdeme hlavně jenom, aby jsme se dostali tam. Já bej. Tak to musíme streamovat na YouTube a tam nemáme tolik sledovatelů. A to bývá občas lepší. Opět pohled na zadek. Zadek není zprostý slovo, že? Ne, to není zadek. Ani prsa nejsou zprostý slovo. Ne, to víš, že ne. To je povzdášející slovo. Říká, je tam pěkná příšerka s třema prsama. Třema prsama. Jako za vše zprostý slovo? Prsa ne, když vybudeš myslíš jako zvíře, tak jo, když řekneš jako prsům takhle, tak to už je zprostý slovo. Jo, dobře.
Takže když jsem viděl pase kozy, tak je to v pohodě. Ano, když jsi viděl pase kozy, tak je to v pohodě. Pokud nemyslíš, že nějaká se to nežila na louce a ta hala je po zemi. To už by bylo zprosté. A kdyby měla ty kozy na vodítko, tohle je po zemi, aby to šlo. No to jo. No to jo, no to jo, no. To je pravda. Kdyby je došlo. Víme? Víme. Tvoje daughter je i skore. Jo, je to ono. Jádro. To jádro. A v nejvnitřkem toho jádra vlastně spojuje ty mysli. Mhm. Je to hezká slečna, jí tam dala a pak ti to práskla a takže si zaslouží přes pusu. Dostat. Ano. To bude zajímavý. Začátek? Černá tma. Akorát jsme si nepřepli do první osoby. Jo. Tak, jako mi to už mělo být. Jo, zžu. Ano, přesně. Ty to přepínáš vedle na mobilu. Výborně. Tak, jsme v první osobě. Teď musíme jít rovně. Dokud se neobjeví hořící barák. On se objeví většinou vlevo nebo vpravo. Ne, a úplně, já myslím, že se objeví před tebou. Ty jsi to hrál vlastně dlouho, ale jak jsi nastavoval ty věci, víc. Mm. Tu já ne, to jsem hrál jenom jedný. Když jsme barák hmyzí, pak můžeme jít kamkoliv a on se pak objeví stůl. Jo, a to nevím kom. Chci točit čtyřikrát kolem sebe. To je jako povodně, ne? O čem to běžíš? Je takový čochtavý. Je zajímavý. Čochtáš si to. Jsi takový propad tou vodou vlastně, to bylo v té ukázce vlastně, jak si propad tou vodou dolů. Vlastně jako to taky myšleno. Teď se to je objevil tam. Vidíme, kulový. Skoro duha. Bíkemen toho zpytu. Jo, to je to z jedničky, ne? Tak by to je nemocnice. Asi jo. Jo, ten beacon to byla tam nemocnice, vidíš se právě. Se bohužel jedničku nehráli, ale... Bohužel nikoliv ne. Protože našemu třetímu z druhu KKD, které tady bohužel tuška není, tak tomu se nelíbí hraní z třetí osoby, i když jako je pravda, že horovka je lepší z první osoby. No to rozhodně. To tady jsme naštěstí přišli na to, že příkazem to jde změnit, tak můžeme hrát. Ano. Můžeme si mohli dát být dva sami, že jo? V podstatě možný. Jako když jsme hráli v Alieno. To je pravda. To sám Alieno zase nehrál, no. Alieno nehrál, no. Ale on hrál sám právě. On nechtěl, on hrál sám. Ale to jsem si přijím nevšim. A jak se divně hejbe, jak to přisunul, mě to si nebyl titul? Tak ta kamera, no, jak jsem jako vyšel k tomu, tak se... Jo, to je hustý, jak to úplně vypadalo, že se hejbe ta skříň. To jo, no to taky si mimo, že jo. Jestli v svém životě, tak si... Se takoby načte celá jeho mysl, ne? Vlastně, že to vezmeš. Jo, vlastně tady máš jakoby ty své útočiště v podstatě, jako víš, jo. A ty se pak jako leveluješ ženský. Tady jsou soudruzy, pomocnice. Ty máš prozkoumat, tak jsme to udělali, jakoby. A... No, bohužel jdeme rychleji, no, protože jsme to už hráli, jaká nakoužil. Ale musíme to... Hodně, vlastně umře. Hodně povídání na začátku. Ten vlastně... Ten umře. Jo, to teďka napovídáš, kdyby někdo koukal. A vlastně ono to bude. No. A tady máte fotku. To je to jádro, ne? Takže oni nemůžou vůbec do toho systému zasahovat. Ne, oni právě že ne, ale i když se mi to moc nezdá, jako. Ale podle mě ne. Monis has got some stellar backup plans. Stating the obvious isn't going to speed things along. You need to find Lily. Otherwise she, you, and everyone else inside is going to die. Yeah. That's so hosty. What's that, Lula? You, you know. Looks like any town USA. It was designed that way to keep the test subjects calm and relaxed. Já prostě jsem zapomněl, jak se vám to přihlašovací ideje. Ty bys můžeš teď i chodit dál, ne? No jo, ale jakoby ty obrázky bys měl projít asi všechny, ne?
A nemůže, ty to máš skip, nemůžeš. Já jsem předtím nevěděl o tom Onionu, to jsem předtím ne to, víš, nekecali. Jo. To jsme měli, že to ženská, to jsme kecali. To už bude za dlouho. Podle mě teďka to půjde hrozně dlouho, protože to, na to koušu to bylo strašně primitivní. A i tak tam bylo málo nábojů, já jsem zvědavý, jak to bude, to nevím. To bude pěkně nechutný. Naši dva náboje, ne? Sykes. V čem to bylo? Jo, v příběhu Sherlocka. Tam byl Sykesy. To bylo vždycky dobrý. To byl super film, okay? To byl kreslený, ne? Hrozná film. Já jsem příběh Sherlocka viděl. Ne, určitě, jo. Jak tam... Jak on hraje toho delfína potom. Ryba je kámoš než ráda. Jo, ryba je kámoš než ráda, to je přesně ono. Jo. Jsem právě říkal, tuď to mám, myslím, že to bylo z... Frodo. Nehlá se Nemo. To se. Co řekl, se vole? Jo. Ty vole. Ty prostě... Tak prosím. Musíš dát pozor. Proto. No, ty jsi mi tomu pustil ještě, naposledy jsme hráli koušet, tak mě pustil, že zrovna v tu chvilku, kdy to bylo úplně nejvíc... Takže jsi sem hrál, ty Martine, takže... Jo, to je ta hezká kočka. Vy jste ustý, že kdyby si řekl ty to slovo, tak já bych si to ani nevšim. To je to úplně normální. To já jsem si nastavil to, že jako pozoruju, jak mluvím. Ahoj, čiči. Jo, máš blešky? Jako čičíko. To je čičí. Podle mě to nakonec bude ta tvoje dcera. Jo. Už jim celou dobu pod nosem. Tak, tady si můžeme projektovat. Ale čičí musíš dolů, jinak nebude projektovat. Dolů čičí, tak. Na čičí. Koukáš na mě? Co se slušíš? Se přihlásit na sebe. No takhle. Jak to tady funguje? Ečko? Ne. Čekej, question up, change site. Jo. Jo, bude popovídat, s kým jsme se povídali vlastně, tak je to dobrý, šupy to. Můžeme jít. Čau čití. Jo, má si vždycky jde, co tady máme? Jo, to je ta zelená tekutina. Thanks, kitty. Jíra, jo, to je to. Co? Aha. Ty jsi přihlášený někdo na sebe dvakrát, jo? Teď koukám na sebe, jakoby, ale jsem přihlášený, jako vidět ten chat, ne? Jo, to je dobrý, jo. Je to ukládání vlastně. Ano, víme. Sunday tam tu. Tak. Jo, vlastně, new slot. Byl se chat? Neobjevil. Tak se to neobjevil. Je zajímavé, že se ten chat neobjevuje, co? No, že když píšíš sám sobě, tak je taky takový blbý. No to já jsem chtěl zkusit jenom. Když si nepamatuješ své heslo. Ty Martina. No tak já spíš si nepamatuju, nejlepším já si nepamatuju ten název, ne, to je moje. To přijem dali, jo. A jo. To jsem smak. Here we go again. Into the looking glass. Again. Mhm. Takže on už to takhle byl v jedničce tím pádem, takhle chodil přes to zrcadlo, to je hustý. To jedničku si jaký můžeme spolu zahrát, co bych byl zvědavý. To nevypadá špatně a oni říkají, to je hodně podobný. Ne? No, říkali, že obtížnost ten Nightmare tady je vlastně ta obtížnost, co byla předtím v jedničce. Pro lidi, co jsou zvyklí obtížnost jedničky. Aha. No těpis. Tak jsme to zkusili znovu. Ježiš, svítí ti to do očí. Furt dva. Jeden. To už můžeš o tom to. A jakoho jsme měli, ty vole? Is this the right place? Myslím, kdo to byl? To musel být někdo známý, ne? Nemá se nemusel, oni to vyhledají ty lidi, že jo? Musel nám být někdo. Tak aspoň bych měl, když někdo napíše, no. Ti říkám, tak je právě tady je víc lidí, že se o tom může koukat, že jo? No to ono, to je náhodně. Jo, pardon. To je, ty vole. Ale když tam máš kanály. Ty jsi něco řekl? Jo? Tak jim zase na své kresla. Já jsem řekl, ty vole. Jo? Já jsem řekl, jo, já ty vole nejdu. A říkám, Je to pak vůbec nedošlo, až když jsi řekl ty, to sakra. Jo, počkej, to bylo taky smrský slovo. Co? Sakra. Sakra, nebo ne? Není smrský celo sakra. My jsme už byli úplně hluboko. Já jsem to neřekl, já jsem hluboko v tom, co jsem chtěl říct. Jo, hluboko v tom, co jsem chtěl říct.
Uděláme to rychle, protože jsem tady obcházel jako někdo. Inteligentní. Ty inteligentní. Uděláš takhle, prosudíš zpátky, tam, je, tam jsou dveře, které tam předtím nebyly. To zasek. A muzika. Do dveře potkáme, a jenom kdyby lidi chtěli vidět, tak jsou tady takové různý... Obrazy. Obrazy. V, samý V. Jo, to mi ukazuje, abych měl flashlight. Flashlight. A... To není spocit slovo, ne? No, pokud to používáš dobře. Jako Honza, tak co je spocit slovo. Tak. Muzika. Jo, co ty oči. Jo, teď bude ten první člověk, ne? Jo, ty tam bude ten první v tom, jakoby... Jo, tady. Jak má postřelnou tu hlavu. A kusy mozku lítaj věc. Jo, jsem tak překvapen. Tady musíš vlastně udělat ty toho. Tak. Ne, to nemusíš, to jenom koukáš. Co můžeš nekrásně koukat. Ladu. Jsi udělali screenshot. Jo, ty jsi právě dobrý to. Dobrý, zlý člověk. Pískač. Dobrý pískač, ale to ano. Skvělý pískač. Kdybys byl tak dobrý pískač. Myslím, že na tu krev, ne? Ne, jo, on takový v tu chvilku projde tím, jakoby tím časem. Jo. Ještě budeme se investigate Edge. Jo, investigate Edge. No, že teda máme. Čičíka, velkýho čičíka. A? Ajajaj. Nikdo přerušil náš ten chod myšlenek. Mhm, tady... Jo, tady mám vlastně fotku. To je ta fotka. Sadistic. Je to opravdu sadistické, to můžeme potvrdit. Jo, ta sadistický barbar. Sadistický je to dobytek. Chtěl jsem říct... Je to, jsem říct, dobytek je zprostý, nebo ne? Jo, ne? Pojde, teda jo. To je dobytek. Já jsem chtěl říct jako jiný, já jsem chtěl říct jako by lítající hmyz. Jo. A tak hovar, tak je hovar, jaký lítající hmyz. A to bylo, to je jako blbý. No, takový. No, to barbar. Je to barbar, já jsem říkal, ne, je to sadistický barbar. Sadistický barbar, to je, tak. To se hodí akorát. Tady, vzadu, kolem knih, tady se to posunulo a... Someone tried to block the way out. Ah. Vlastně tady se to posune. A. Tak. Ty mi zajímá, kolika nebo jich mu zabít. Ještě uděláme jednu věc. Co to? Já nastavím časovač na 15 minut. Když nikdo nepromluví prostý slovo. Tak si budeme třeba po 15 minutách? Jo. A tam takový děsný tón toho zvuku. Škoda, že nám nebudešel ten jeden sledující, protože to je docela zajímavý, jak tě někdo sleduje. Tě. Když to není on zase mladá, že on zase pochová. Aby nebyla ona. To nemá tu Twitch. Co jí Honzo zdal? No to je, jak se vůbec má. Tak to už by nám nesledoval, když už tam Honzas, když tam není Honzas. Mhm. A nepije pivo, protože mě tady nevěří. Víš, no, jako je to logiš. Shit. Who is that? Ty jsi to fakt vzal? No, ty jsi ale vocas. Což nic prostý. To ne, vocas není, to se dá. Když nepoužiješ různé orgány a další podobné zvířata, tak je to dobrý. To je nechápu, proč je tam je jenom to jako tak, jako asi se srandy, víš co. Ty srandy jako zkus si to. Otevři. Dobři. Jen dva prstičky tam strčíme, jen co se ohřejeme, už zase půjdeme. To celkově zhlednu to, tvůj ten už se koukalo 209 lidí, docela slušný, jo? Ještě pár věcí, co jsem tam oddával. No, tak to, no. All lies. Yes. All lies. Všichni, že jo? Začátek je takový poznávací, když to všechno je podruhý, tak už je to takový nudnější. To no. Ale pak už to asi moc nudný nebude. Ježišmarja.
Já zapomněl, že tam... Já taky úplně, ty bláho, já jsem se lekla. Dobrý, no. Budeme počítat jako rouhání špatný. To ne. Co? Jsi řekl Ježišmarja. Nerouhej, ty se svoje boží. Ty by se byl úplně hluboko tam, co jsem chtěl říct. Jako za chvíli mohli říkat jinam. Hluboko v zadečku. To by šlo možná. Jo, to je ono. Jo, to je taková ta divná chodba. Teď si připadal jako při porodu. On to vidí, že hrajem. Jo. Vidí to, ne? On vidí, že na Steamu hraju ten. Jo. Ale tam tady vyskočila, tak chat z toho. Chat ze Skypeu funguje. Napiš. Oh. No to funguje vždycky, když je to taková ta hra, která to neblokuje, jakoby. Jo, Honza z nás kouká. Ahoj, Honza si. My máme totiž takovou zajímavou věc. My jsme si řekli, že nesmíme mluvit sprostě. Yep. Když kdo řekne sprostý slovo, tak se musíme střídat. A jak se střídáme po 15 minutách. A je to docela hustý. Zatím teda Honza řekl zatím nejvíc prostých slov. Jo, to se divím. Já jsem říkal pořád to slovo. Ty vykastrovaný pane s... Jo, bejku. Bíku. Vykastrovaný bejku. Já jsem chtěl říct pane od Turu. Ale to by bylo velký slitější. Nekoukej na mě. Vůbec si mě nevšíme, já tady ani nejsem. A teď jdi do... někam. Víš tady, jestli si tam Honza, tak zkus napsat na ten chat. Ale tady, jestli tam máš, já myslím, asi přes přihlášení, nebo jak to je. Jo, musíš mít asi ten, no. Musíš ho učit, já jsem to zkoušel předtím, já si nepamatuju nešikovně svoje... Heslo. No spíš jméno, heslo asi jo. Jo, jméno. Nejsi Marv 147. No to taky možný. No. Ale myslím, že jsi tam přihlášený ty. Já myslím, že jsi měl všechny 4... 3. Proto, ale je divný, že na GeForce jsem Marv 14. No, myslím, že to bude takhle, no. Bude takhle, protože já jsem tady zase, oni ty Marvové jsou docela zabraný, ty 14, nevím jsme proč. Jsme zpátky. Tady jsem se měl předtím schovat. Ježiš. Ty dal tu ránu. Já to dal tu ránu. A vlastně tady nic nebylo, že jo. No. Jo, počkej, jo, vlastně bylo. Já jsem to měl se otevřít. Tam byl nějaký předmět. Přeskakování věcí VE je takové pochybné. No, budu, že nás nekouká. To nic. Tady? To je furt dveře? Fotku jsem sebral. Jo, fotku si sebral. A myslím, že sem nejde jít. No, nejde. Nejde. To jsme zase šli zpátky potom. No to je Skype nějak tady vypnout? Co jsi jde vypnout? Tam předtím nevšimli, tam se objevilo volko obrovský. Aha, jo, to bylo to, jak jsme kecali, no. A najednou tam byl jaký zvuk a pojď, co to bylo. Jo, jak jsem nemohl jít dál, protože tady... Jo, ty jsi schodil, no. Takže to se stalo opět samý. Deja ví. Deja ví a deja neví. Když deja neví, je to horší. Lidi, no. Jo, tady si, to je náhodou hustý, to jako závaží vlastně těch hodin, ne? Tak jsou to lidi. Když vlastně závaží vždycky na těch bimbacích hodinách, tak... To tady jsou místo toho lidi. Čiže kdybych... Nás dlouho... sledovali tři lidi, i to zase ještě někde zase už nějaké sebe. Čiže kdybych fakt dlouho koukal, tak by se to vysunulo až nahoru. To je. A víš, že opět patrovejš, jo, to nejde, ale. To já asi bych měl nastavit nějaký horší tón, protože já se docela bojím, až točně zvonit ten budík, tyjo. Tak já jsem mu to seklo právě, to je zajímavý. No, on ten Twitch je takový horší na to, no. Zase to chodí mailem, když zahájíme ten, ne? Se tady mění ty obrazy, na oka. Oči, na oči. To nebylo zpisovné, ale... Se měnili, jo. No, to je to mění. A pak je tady ta obrovská... Zajímavý, že to takhle seká. Platforma. Ženy. Potom že nás nikdo nesleduje, ale to by neměl být na ten net, než se to sekat, jo. A to by koukal taky v pohodě. Jo, jako máme jako tady dobrý internet. Může tam ostavení náš
Ale můžu zkusit udělat jakou... Ne, nech to ohraj dál, on to prostě, to bude nějaká chyba toho. To je ta paní oblečena. Místo hlav mají kytice. Růží. Kytice růží. Děkuji, že jste mi otevřeli výtah. Já rád jezdím výtahem, který je celý od krve. Jo, to je to bloodline. Je ta šílená ženská se špinavýma vlasama. Ježišmarja, to tady bude už? No. Jo, to je ta hezká. Jo. Ta příšerka. Ta krásná příšerka. Která by si byla hezká, kdyby si umila vlasy občas. No. A, to je ten otvor přímo pro tebe. Ano, to je otvor, ornamentální otvor. Ornament, otvor, jo, to je hustý. Rozhoupeš je? Ne, nechci rozhoupovat, já se nechci omlouvat nikomu. Zpátky, to je sobě víc zeď. Ne, ale jsi mi rozhoupal. To je síla. No prosím, no chudák, takhle, ještě takhle mezi nohy. A teď nás vyblejskne. Vyblejskí, no, spajíš. Ale. No, bohužel. Je to, no, on řekl spustí slovo, on by se měl vyměnit. Jo, s náma, já bych tam nechtěl být. No, tak jo. Tak jo, se otočíme. Jo, teď jsme tady úplně někde. Ne, a zase jsi mi to dal, když tady bude ta ošklivá paní s neumytýma vlasama. Já se vynuluju to, časovač. Jo, to je si ty. 6 minut jsem ještě měl. No vidíš to. 10 let. 15. Náhodou. Vypadáš dost vyděšeně. Počkej, já se to si nebudu dělat. No ty krásko. Sakra fest. Sakra? Sakra se můžu říkat dnes, mi řekli. Jo. No. Tak jo. Sakra se musí říkat, jo. To je není zprostý, že jo. Furt je koní. No, koní. Není, nevadí. Ale paní s nadvorskou opravou, kterou za pozadím, to je fakt nepříjemný. Ne, jdi do... hluboko, tam, kam se jdi. Já jsem na Ečko. Takáž Ečko, pojď. Jej. Za to ty tady nechodí dveřma? Ne, ještě musíš jít dál tady vlézt po tom žebříku. Ty štofný. No, já vědě, ale to strašně pomalu. Já vědě, to je pomalu, no. Dělej! Ano, ne! Jau! No to jsi šel dopředu, já jsem tam musel stát. Já jsem couval! Můžu jela dál? Nevím, prostě mě řízlo, no. No jsi zraněn. Jsem zraněn. Jsem to celý zhovadil. Jsem bych řízlo. Zhovadil? No, vlastně nevím, jako. Protože jako někdo tě zhovadil, tak je to taky zprostý. Když měli. A ty nechám tady doběhnout. Ty jsi hovadil taky, ne? No, tady je ten expert vlastně. Tak pojď, narvi mi to tím nožem do toho ramene. Tak. Hodnej. Ale trpěl se přímo do pásku. Jo, šikovný to prostě. On důfám to. Prostý. A tahaj, vytáhni si to z toho ramena a píchni to hlavy. Tak, bude jedný z dva. Ona se nazlobila ještě víc, naštěstí nevidí. A jsme tam, je to dobrý. No tak, můžeš... Jde projít světlem, to je dobrý, to si líbí. Jo, vlastně tady je ten, který máme světlo, postel, stůl. Tři minuty si, jo.
A jo, tak to po mně napadlo, že zhovadilost, to je špatně. No, co jsem to řekl? Jo, zhovadila. Zhovadila, no. Tam to každé regeneraci. To si pamatuju, tak vlastně za karničku nemáme. No to je divný, protože nám se to třeba neseká na tom Twitchi. Co se mi se zaseká. To mu pak mladější internet bych řekl. No to se docela dost, jo. YouTube to má mnohem lepší, ten tolik nepotřebuje. Nebo to někde ta karnička? No právě si myslím, že jsme ji jako už měli tady, jo. No jsme toho tady naprolejzali. Bez zrcadel, vana. No tak to je docela dobrý, tam bych se docela měl hezky, protože bych neviděl, jak vypadal. V té vaně se musel jít spoustu z prstňáren. Z prstňáren není z posísovaná. Dobře. Kdyby si řekl pak sprostý slovo, tak by to bylo sprostý slovo, nebo by si říct, že si použil sprostý slovo. No, tak by si měl použít vulgarismus. Vulgarismus, ano. Ale vulgarismus není sprostý slovo. Vulgarismus je sprostý slovo. Vulgarismus si třeba, když řekneš péťák. Je to vulgarismus, protože je to jakoby... Éťák. No, od Péti, ne? Petřík, řekl péťáku. Péťáku. Je to vulgarismus, protože... Péťáku, ty zvíře. Ty zvíře, ty zvířátko jedno. Ty jsi zvíře. Na příště mám docela taky dobrý nápad. Mluvili bychom mluvit jim zdrobně. No, tak to budeme úplně hluboko. No. Třeba se mě napadlo, že by jedno z těch pozorujících na začátku třeba mohla být náhodou snížena. Fetuješ? To neuvědomuji, že... Ufetovávám. Jo, to je ono. Jakoby, že, víš co, že to má takhle to, že jí to naběhlo, že se hrajeme a že se třeba podívala. Pak slyšela můj hlas a zjistila, že jedno to kukot nechce. Baba Twitch, jakoby, ready? Nevím, ale kukol na nás občas, ne, přece. Aha, jo. Kukol na nás třeba dost často. Pravda. I hope you're here. I love you daddy. I love you daddy. To je vydírání tě úplný. Je, tady ty bude ta hezká scéna. A už konečně máme ráží 9mm. Jo, už máme konečně nějakou zbraň. Tady ale musíme zbírat úplně všechno, co půjde. My tady budeme úplně v pytli. No řekl proti slovo. No tak já bych ho nechtěl střílet, toho střílet nebudeme, hele. Tomu nevadí, že mluvíš prostě. Dobře. No to má právo. Ale jak si mu postupně prosekuje to tričko? To už chceš detail. Víš to? A koukaj. Jo no jo, to je na střetně, to si nevšimne. No tak ono logicky. No tak třetí osoby, no. Ale zatím nás koukali všichni lidi, co nás už koukali. Protože zatím je furt 209 pozorujících, jakože se koukal ten kanál. Ono se sčítá to, ono se sčítá až potom. Jo. Myslím si, no. Budeme dělat se dubbing? Jo. Yes, ten hrášek, ty jedno jelito. Dítě. Pane, vystupte si z vozu! Jo, počkej, já mám pistoli. Ty máš pistoli. Jednička. Ale to dáme na pětku? Na čtyřku, kdo to měl. Dobrý den, pane, silniční kontrola, prosím, doklady od vozidla, řidičák a techničák, prosím. Máte tam nějak mouchy, ne, pane? Pane? Vystupte madam? Si pane? Okamžitě z toho auta. Nebudu to opakovat. A svých mis si nechte v autě. Aha. A ty červíci, hustě. Taková ňamka, ty. Super. Kapujem dál. Člověk na papa. Ne, ale ty jsi použil tu lékárničku? Ne, ještě fakt mám. Jsem zvědavý, jestli nás teďkom teda dostane. Jo, to jo, no, teď to bude hustý. Hello. Hey. Šaní volá, ty. Paní byla nakoupit. Teď jsem na paní, takhle to vypadá ženská. Co si řek? Šaní volá, ty vole. Tak střídačka. No zrovna zase do takový docela. A že... Vždycky necháš ty výborný věci, jak zase ty teď. 4 minuty jsem hral já, ty. To je za vtipně, jak nejsme schopni vydržet, takhle prostě a nějakou. Hello. Hello. Madam.
Ona byla nakoupit totiž, pro syna. Syn měl hlad. Skin and bones, eat good. Co to je ale, tyjo? Proč po pokoji je to skin and bones? Oh, to je hrozný. Yes! Yes! Abys byl zdravej! Hej! Proč nejíš? Nechutná ti to? Já špatně vařím nebo co? Ne, maminko, je to úplně výborný. No, ona ani nemůže mluvit kvůli tomu, kolik toho má v puse. Pou, pou, tofli. To je dobře udělaný s tou flaškou, ne? Jsi dopil? Jo. Ale až paště dopiješ, tak to si vymlaš. Jak úplně prostě mu tu hlavu tam dře o ten stůl. Ježiš, madam, uklidněte se, no. Au. Madam, vaše polivka byla dobrá. Au. To zajímavé, že ona se ještě vlastně přečtěl. Tady bylo hustý, jak byste začali kecat, ne jo? To je mrtvá dobrý, co? A já, kuci? Jo, cože? Tak jsem ty jo, že jo? Neřekl jsem ty. Ne. Ale to nevadí, teď bychom se nevstřídali. A takový chapadínka, taková. Ty krása, teď bych to měl udělat. Tři dvě. Dvě. Dobrý, no. Ty vole! Pardon, ale... To tady nebylo předtím! Ne. Nadí, jsi okolo, nechoď k ní. Počkej. Myslíš, že jsem koukou. Ty jsi tě všimla. No, vím. No. Aha. Ještě jenom tý hlavy. No, ty máš dvoje ve dveřích. No právě. Ne. Ne. Máš poslední náboj. Ne, jdu. Sakra. Aha, tak jo, to je to bez složitější. To trošku bude, jo. Sakra. Sakra, to je dobrý, ne? Sakra nevadí, co jsme řekli. Sakra, budu říkat. Jo. Tak to se mi nepovedlo. To se ti nepovedlo. Madam? Vykni, chodí tak blízko jako předtím. Jdi si proskoumat, jestli nejdeš náboje do jo, toho. Jo, já vím. Doufám, že ten syn už bude mrtvý aspoň. Tyba. Nemáš ty náboje? Tyba, to je hustý, jo. Má to ucho v půl prostě dlouho. Já bych tady mohl, já mám. Co tady bylo tenkrát, si pamatuju? Tenkrát, minulý týden. No, minulý týden, no. Lékárnička, jo. Já bych jednu použil asi, máš jí po čtyřku. No, já mám ani klikneš, ne? Čtyři, kliknout. No, už to máš. Ty, ale ani to neudělá celý. No, tak to je hezký, to je zde jsme. Rozklik si, teď víš. Myslíš, že jsi zabiju nebo náboje? No jako musíš. Jak tě asi zabije ona. Že máš na ten nůž, ale... A šel bych na to po schodech se podívat. Já tak. Ale jestli tě nevšimně, spíš se plejš. Madam, tady nikdo není. Proč se nás furt klepete? To je nasytná, ty. Hele, výborně. Jaj. Přebíj si. Jo. Ale hlavně musím příště už jako na to dávat pozor. To je každá rána je drahá. To právě, to úplně bylo na pěkný dvě věci, jsem to úplně pokazil. No? Tak jo. Madam? Už jdu. Kdo to zase ruší? To už to se nám nezky. Tatě ke svý kundičce nepustí ani za nic. Ještě, že nehraješ. Myslíš, kundička je zprostá. To bylo... Ade. Uklidni se. To je hrozný, ale...
já za 15 minut to udělám, nebo to budeš dělat ty. Tak, hned na začátku to nesmím po tento. Takže, jedno do hlavy, druhá do hlavy. Nice. Výborně. Lehni. Jdi nahoru pro náboje. Už nemá smysl zdržovat se synem, který jsme už viděli. To je pravda, ten kvinka tam takhle rozbitou hlavičkou. Kráček. Malinký. No. Kvůli tomu, že nepapal, tak jak měl. Aby. Víš co, to jsem si příklad. Na zdarově. Zdarově. Druk Honza. Druk. Ty podruk. Jsem tady přítelkyně. Kamarádka. Tak jo, slečna za dveřma, ale kdyby tak si... Počkej, to je jiný. Si... To je ten větší. Když si to o... Třeba by to šlo, trefí do hlavy, říkaj. Ne, nechci to blízko. No, jako to prorazí. Dobrý. Na tady. A ještě jednou. Cože? Ty jsi nedělal ten heal, víš? No ne, ale on... Tak on potřebuje víc jak... Dostal tři ne, do hlavy. On dostane dvě do hlavy a pak se mu teprve udělá to s těma chapadlama. A s těma chapadlama potřebuje dva. Kapeš. Aha, takže potřebuje čtyři. Potřebuje čtyři. Tak to bude posudit. Běží mi čas. Běží. Už 7 minut, co to ještě jízdat. Musím si takhle přestat. To prdele. Takže až se poslednou zkusí zabít, tak... Jo. Točí nám na hlavě. Dobrý. Proč jsem to řekl? Už jsem to tak nasrval, ne? No dobře, další slovo. To si taky předtím řekl. Jsi to potvrdil, no. Že? Jsem to musel potvrdit. To není dobrý, to není v topi vůbec, jako by se dají chtít trefit hrozně těžko. 7 minut, jo? To je rekord, začím. Tak. Dámy a pánové, právě přišel Honza, který bude jako hrát hlavní roli. Martin mu se předtím zabil oba dva nepřátelé. A on pokračuje dál. No, na pokolikat. Nechal mu tři náboje, strašně hodný ten Martin. No, jako co? Hele, na tamtu byly potřeba dva, na tady toho byly potřeba tři. A měli jsme jich... No, dobře, já jsem to trošku postaral. Zkazil. Jo, ty ještě jsme neuzákonili ty pohlavky. Jo, to je pravda, viď? Hele, ne, prostě nesmíme ani tak. Co to bylo? Kidman. Yeah, I did. I learned that it really is like Beacon in here. The people in here are turning into creatures. Damn it. What the hell happened? What happened? Something wrong. Something very wrong. Wrong. Yeah. To bude těch bedny. Tam ještě těch bednách bude. Bedná bude. Já taky. A doufám, že ty potvory půjdou zabít na jednu ránu. Na plížení. No to jo, no. Protože nějak jako fakt. Jsme hluboko. Jo. Nebude. Jsme hluboko v končinách lidského těla. Ve kterých nikdo být nechce. Třeba si. Až teda na homosexuál. Třeba jsem. Jo, ale zkrat se učí, jako co to sbírá. No to tady už nic není. Ne. Co? No to bylo i toho bylo víc. Ne, tady taky nebylo. Jo. Těch dvou bylo v tom. Co? Nepřebíješ, musíš jen jít takhle a ještě lepší jako mířit a přitom přebíjet. Mhm. No, jako by to udělá. Proto jsem ti říkal, jestli jsi přebil vůbec. On to nestačí zmačkat to. Vím si, že jenom v takovéhle scéně byly dva místo jednoho. Mm. Kolik jich bude potom? Ten kostel se nedáme hned na část, jako. Ten kostel, ještě když se zabijou na jednu ránu.
No, ty jsi měla také života. Takže dvakrát tě ještě jakoby... který má za krytý obliče. Když si k němu nezískal žádný vstytový vztah. Jo, to je ono. Odin Boof. Měl zasnout? Some of them are still alive then. Damn. But those things are everywhere. Wow. Need to get in there and squeeze that guy for info. Tady se asi určitě nebudu snažit vybíjet po jednom, co? To asi ne. Ty máš ten. A to jsem jak, co? Gunpowder. A. Já už šla pryč vybíjet. Já se beru. Ne, tak mi to moc roste, tak mi budu dákávat. Je. Jsem zvědavý, tady předtím někdo přece nebyl, ale jestli tady nějaký bude. Jo, jsou, jsou tam dokonce dva asi, ne? A tři, aha. Ajajaj. No ty kráso, tak to se změnilo i srandu. No to vyloženě teda. No, tam ten, jestli tě uvidí, nevím, no. Jo, on to zakop. Jo, chvíli tady mezi. Sneak? Sneak F? Sneak? Sneak kill. Ale. Kam šel? Tady je. Jsi se šel vyčůrat. Pane, halo, pane, pane, halo, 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 halo. Kam jdete? Už se jste tady, už jste zpátky. V tom autě taky něco je. Kouká to. To jsi gunpowder. Co si musel zasvít vlchínko, tak to nejhle. Co? To je taky špatný. Hodně špatný. No? Jo, teď můžeš. Ty se nějaký počkáš, jakoby, jo? Já se to musím prvního zabít. Teď bych pomalu šel, teď se bude pomalu otáčet, podle mě. Ti neudí, kde se to bude, když to bude. Ale myslím, že když fakt pomalu, jo, takže jakoby... Tam právě. Oh, au. Bude to ještě pomalu. No ti říkám, že jde hrozně pomalu. A bude ještě pomalu předtím. Doufám, že se kvůli tomu neotočí. To vpravo. Tak to jako, že se tě nevšim, to byla docela klika, ty krása, dobře ty. Ty krása je dobrý, jaký nemá. Ty krása myslím, že po je. No. Dobrý, se nikdo nepůjde východovou cestu. A to teď mě je to fakt hustý, jo. No, to je teprve hororovka totiž. To jako, na to, že jsme to už hráli, tak se stejně bojím. No přibude tady další zombíci. No právě, to už konečně bude něco, tady jsme to procházeli úplně sna... Co to auto ještě víš, jestli to můžu sebrat. Jo, jo, jo. Nemůžu se rozbíjet to okýnko. Dobrý, jo. To asi ono. Já si pamatuju, že mi dnes to taky rozbil právě. Takže bych ho rozbil třeba jako... Nožem, nožem. Nožem. Bych ho zabil a pak zkusím rozbít, až jak doběhneme těm dveřím. No, myslím, že doběhnem. Snad jo.
Tam jsou dva. To spíš je zabiješ za tu jednu ránu, tě. Tady bude hrozně důležitý to plížení teďka v tomto chvilku. Bude důležitý se ho vylepšovat, aby se měl hodně jakoby běhal rychlejš. A to měl by, že už jim se ho vylepšovat postupně. To ale se k nás půjdou, až to rozbudu to okýnko. Jsme v pytli. Tak se asi pokadíme. Já si myslím, že jako moje trinky. A mám jsou takový ty starý trenky, protože takový ty, co mám jako hodně roztrhaný, tak já si myslím, že ty trenky už nebudu. Dobrý. Dobrý. Ignoruj nás. Ještě, že jsou hluchý. Ještě, že jim to napadlo i hluchové orgány. Jo. Sluchové orgány. Hluchové orgány. Jsi takový orgán. Ale to je takový neslušný. Z čaka, orgán je neslušný. A nebudem to teď to jako upozorňuji teďka, to není, že to ale... Když budeme čakat, tak orgán je neslušný přece, protože... Jo, oni běží za tebou. Tak teď jsme teprve hluboko. Jo, ne, možná jsem zajistil. Jo, tam ten power. Power. Lekar. To se teďkom bude hodně. No to teda. Asi použiju, ne, že mám všechny tři. Tak počkej, až najdem další, když tak. Bete, dole se napiješ kafe, že jo? Jo, se napiju kafe, pravda. Máš tak už víme, na co je to kafe, tyjo, protože tady ho budeme popotřebovat. Říká, no ty krása, já potřebuju toho kafe strašně moc. Bude překofejnovaný. Don't come any closer. Okay, calm down. Don't shoot. Don't shoot. Don't be shoot. I'm not gonna hurt you. See? See you. Tady máš zbraň? But they sent you in here? Yeah. Why? I'm looking for it. I'm trying to restore the core. Just like you were. Yeah. Teprve. Good luck with that. I'm just gonna hold it. They can't extract you. Not until Lily is found. Who's Lily? Look. Can you help me out? If you're asking me to go out there with you, you can forget about it. This is a safe house, so I'm staying safe. Got me? But I may have a lead on the core. Safe house je od slova safe, a to je od slova toho, že bude v klidu a nemusí nic řešit. In the peace and mír. In the peace and mír. It sounds like a little girl, right? Quiet. Is that her? The core? I think so. But I've been picking up all sorts of signals on my communicators since we got here. No way to know if she's to be tracked to its source. How do I do that? Your communicator can pick it up. To jo, no, jakože prostě nechci nemůžu to prasknout prostě. You'll probably pick up other signals while you're out there. Že má i jinou záminku. The core first. Ty boha, pak ty bossové budou fakt ostrý, ty jestli to nebylo takhle ostrý. Let's pair up our communicators. That way I can tell you if I find anything. No tož ten boss s tím focením, ten byl hodně hustý. S tím foťákem na hlavě. Co se co ptá? Co to potřebujeme? Jo, sej to jakoby, odnexuj to. Co čím to je? Kdo? So you've been stuck in here a week old. Hasn't this was like, but what do you mean? Zdáš ty mysle, když jsi tak, tak nemáš ty vedlejší mysle. První věc, pro kterou bych chtěl, byla ta snipa. To jo, no.
To nevím, jaký z toho to je, ale... Ale jakoby nemáme ty náhradní díly pro tu snipu stejný. Po tom baráku. Právě, že by to mělo někde sehnat, ne? Děkuju, až vím, že to můžu si tady... Udělat si kafičko? Mám dvě minuty, pojď doplu kafe. Tady nás nikdo nesleduje. Já z toho strašně smutnu. Ale náhodou, jak ti to říká na tom Twitchi, už nás tam oblezlo víc lidí, víš co? No to jo. No to je jako fakt Kraft, Lara Kraft. Lara Kraft? Lara Kraft is one. Chapter. Tam jsou, už to mám uložený. To jsou ty rychlý, ne? To je to moje. To jsou káty? Jo. Tohle to jo, najďme. Jo, úplně na začátku. To tam snem. Vezva. To je úplně great všechno. Je skvělý, vezmeme si... Vapen parts. A to jsou to byly speciální díly, anebo to jsou ty vapen parts? To právě nevím, a my jsme měli spoustu, že to jsou speciální díly, podle mě. Nic není, tady ještě s tím pocket. Pocket? Zkusíme craft, co máme. Co máme, viď? Tento pavučí na vlevo nohodu, jsem si předtím nevšiml, opravdu taky. Pravo. Co v tom tohle potkuju? Ne, vlastně zatím nemá smysl, podle mě. Vyšlo. Ten náboj ti zatím nezachrání. Kdo ví, třeba spíš jsem power. Firepower by bylo za 20. No, tak nic. 90. Tak to se bude hodně, to nebude mít tolik vylepšeno, jako předtím si myslím. Tady si můžeme vlastně vylepšit. Tak kvůli tomu si můžeš dělat náboje, to se hodí ten gunpower. Takhle, bych to udělal dva. Měl by se něco nebo no? Já mám 4 miky. Jo, 3 potřebuji. Já potřebuji 3x gunpower, abych udělal jeden náboj. Já nevím, udělej to, ještě jednou. Jo. Ty, to si děláš srandu. Jdeš ty. Ty vole, to je na hovno, to budem tady budit celkově, vole. To se nepočítá tohleto, to bylo mezi řečí, jo? To je zpátky. A už to bylo v tom čase. Takže za 3 ty jeden náboj, jo. To snad není pravda. Za 3 no, jeden náboj. Jo, tam je ta paní. Prosím, teďka se dostaneme do tohohle toho. Už to uběžím. Slečno sestřičko. Hezká slečno sestřičko. A jsme zpátky. Minule jsem to označil stylem jaj. To bych jo. Máš krásný zadeček, už se to uběžím. Pojď, pojď. Všechno se stýká. To jsem zase nějak neviděl, to si nechám to. Už každý na mě napadl, že to se sednou. A teď... Ty a ty píchají do hlavy, to je pěkné. Jenom halo, blbl, lobotomie. Tak jo. Sakra, pes. Ahoj. Detective Castellanos. Ano. What a pleasant surprise. No, ty mě taky překvapuješ. Spojně jsem se jako Zkusím rozpnit, že nebyl flíček navíc, nemáš ho se play. Víte, trošku zlepšilo tuto hru. Tak já ty už to takhle hodně znáš, jo? To jo. Aperity. Ty se zlepším, ne počkej vlastně, co si zlepším jako první, život? Nebo atletiku?
Stealth bych si zlepšil, abychom byli rychlejší. To je plně EU footstep product less noise. Hmm. A pak to zrychlení bych dal až potom. Tedy. Než jako útok, možná i útok, že by bylo dobré, že bychom pak dávali ty silnější nejdou ráno. Teď to bude hodně zložit na stealthu. To bude hodně na stealthu. Hmm. Jsem blkal okem v tom, kde se tohle jako hrám. Teď se můžu koukat, říkal jsem to? To jsem neřekl. To je to přesně bylo v jedničce. Co to viděl, to první ukázku takhle? Ne, ona to říkala, ne, ona jakoby říkala, jako když jsem teďka se pozoroval hodně, tak říkala, opět znova, ne, a to, a teďka říkala právě, a on říkal, že... Počkáváš mi novou fotku. Jo, on právě... Máte vydá tu zhledou z toho, ne? Jo, právě, to je skvělý, dá tu zhledou. Ona právě říkala prý. On říká, tady to není beacon, to je prostě Union, ne? To je divný, ne? To je úplně zvláštní, že to je jiný. A ona říkala, tohleto křeslo, ty, já. Dáme druhou fotku. To... A dej to tu první a dej to tu pokec. Už jsem dával? Jo, už si dával, aha. Právě už nemůžu. A my jsme je našli ještě, jo? Ne, to bylo až díl, si myslím. No a ono právě, že pro mě to není úplně, pro mě to je úplně stejný, ne? To je stejná situace. Máme 12 nábojů. To už můžeme zabít 4. 3 lidi. To je hodně smutný. To teda. Vysílačka se ozvala. To je mima. Já musím to takový být tak, od ní Mirko, od toho kapesníku. No to ano. Se rozpadl, že? Super rozpadl ten kus, ne? A tady bývalo metro. Jdete kvůli tomu, abys nemohl utéct, tam musel si přece přiběh. Jo, právě. To je hustý, jakože ti to prostě odstranilo možnost utéct. If the team's breaking apart like this, there won't be any union to search. I gotta try to find that signal. Jo, takže my jdeme tamhle, tady je ta paní. Svém klíček. Socha, která vykladí klíček. Vykaka. Vykaka. Vykladí je dobrý. Ten klíček si ten sebral. Já vím. To je půl tónu nahoru. A to je co svítí. A tam je ta paní nějakou pěkně v Lidlu. Jo. Si já potichu. Kaufland. Když se to má podařit. Jo. To je Bauhaus. Bauhaus. No to byla Bosu jenom. No odlákání pozornosti, a to se taky hodí. Tady jo, no. Tady není. Ale, tady je. Ale zkus ho ze zadu omráčit, když je takhle jako vtrhá. Jo. Omráčit. Ale já ho radši rovnou zabiju. No, omráčit by asi nemělo moc efekt. Mě zajímalo, jestli tak, tam ten indikátor toho signálu, jestli to je tvé srdce, nebo co to je. O, přijdej se, F, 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 F,
No, ale můžu ti říct, jak jsi to říkal, já už měl bobky. Bobeky. Bobeky. Bobek. Bob. Ale tu krabici můžeš rozbít. Weapon parts. Ty bláho. Jak se zvedl? Další, pro. Přeji jsme to vůbec nedělali, teď to budeme potřebovat. Smooth powder. Já bude? Powder. Na granáty. Dneska si mu, to je dneska, teďka si musím všímat veškerých těch věcí. Tam jsou doky. Ty blaho, ale jak se zvedne. Prostě jakože... Tak už asi netrhají furt, teďka už je trhají jenom chvíli a pak... Ne, ne, teďka podle mě, když jako tě, jak... Aha. To je byl jeden, ne, tenkrát. No to je byl takový ten, ale plazivej. No, naštěstí tady je teďko jiný. Spíšem se, jo, už to. To je to lídlácka. Není, to to je. Přibližit těm dvou. Se podívala jenom. Dík, je v okraji. Já vím. Podívej se na to, no tam vyvíjí se tam to značko. Když je kokor zpátky, tak ono si o to... No, přidiskli se explozivu. Vím. Kde pak je mrňou? Kde pak je mrňou? Kde pak je mrňou? A pojďme se sledně, mám nějaký ten graf. Já bych si vás také za ten okraj také slyštěl. No, přesně. Kde pak je mrňou? No to je ale dobrá ústa, ženská. Řekl bych, že je přežvíkavec, ale... Tak by bylo prosté slovo. No, teda. Ty to musíme tak nějak odhadnout asi jako. Spíš si jen... Ouuu! Stín, hlavní stín, tak je dobrý. Tak je to dobrý. Teď je tam, na druhou stranu. Ano, madem, chápu. Hej. Ouuu, ouuu. Na druhou stranu, ano, ano, za ní. A je vodný. Ale přímo koukal na mě, ne? Počkej, mám šnevé možná mrtvá. Dobrý. Dobrý. Ha. Ha. Ale z nich padá jenom 300, ne? Ne, 500 jako předtím. To jo, no, ty bláho, to je... Ale naboje. Dva jo. Jsou potvory. Barrel's toast. But the rest of it looks okay. Need to find some parts to fix it. Ty budeš mít podle mě tři ty signály. Bláho. Úplně jak jsem vykoukal, jak ona za mnou ne, tyjo. To bylo hustý. To vypadá taky papa. Jak vám chutná, sousede? Sousedu? Máte sám? Ty bloho. Aha. Náměstí. Náměstí míru. Míru a pokoje. Zombíku a hnoje. No tak já na to si tak hezky. Za vás a za lidi. A to družit nemůžu, protože jak řeknu, jsem zprostý. Máme hole v ruce. Čím se bát, až budu hrát.
Ty minuty. 69. Reálně. Frekvence. Tady je osu. Tak jsi pokoj. Tam jich je ale spousta, tyjo. No, to říká ten týpek. Ty jsem pro tebe taky měl sprostou hlášku, ale říkal jsem si, že budu sticha. Mm-hmm. Ale vedli. Právě, proto jsem říkal. No ne. Zkus to země. No to asi nesničitelné. Ty vlastně co jeho? Já bych to vzal no, po těm útem a pak bych to šel uložit. Abychom ty vzal vždycky nepřišli. Jo, to je fakt. My jsme takhle blízko sejvou zrovna. Tady to bude docela dost potřeba. To taká uložíš a dobře hrát, jo. Jo. Mě je to 29, tak mám to, co chceš stíhat. Náhodou jsem to vzal docela dobře, si myslím. Tak je máš snipu. Aby základ, díváme se na tom. Svítíš. Ne, jo. Dobrý nabrýt, ne? Jo, tady máš snipu refl. Vím, máš pár. Potřebuješ to najít, co to je. Snipu refl plat, pár cíl. No, ty máš jednou. A ty potřebuješ druhý. To ty musíš prostě někdy najít. To ti podle je špatný. Můžeme udělat nábor. Má to smysl nebo ne? Já nevím, klikáme na boju. Co? Klikáme na boju. 8. Jo. Tu dáme 10 aspoň? Dáme 10 aspoň. Myslím, že bylo takové víc ty v tom. Já vím, já vím. Když mi nemůžeš nedávat. Ale teď můžeme tohleto. Lepšíme si tu. Vystřelil, no, zase jo. Viď? To je docela dobrý, protože... Sto! 14 vteřin. To stihnu ještě uložit, pojď. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Já jsem sehnal odstřelací pušku. Co uděláš ty? Já umřu. A až vezu do kostela, tak řeknu zprostý slovo pejrasty. To bylo pěkně blbý, jo. No, ještě že jsem odešel. Jak jsem bude? Jo? Jo, jo. Je to vůbec se zešlo zase. Tak, našli jsme sniperku. Uložili jsme si to. Teda sniperku, našli jsme půlku sniperky. Našli sniperka a uvidíme, kde bude. No, takže na kostel teďkom právě kašlem. No na kostel nevím, můžeme se jít tam podívat na tu paní, jak přinese to torzo. Jo, asi pan na paní, co přinese torzo. A tady máš gampo, to byl gampovir, ne? Ne, to je tak flaška. To je flaška? Fláša, ano. Ale full? To... No tak už nemáme. A svítíme zase, on furt. A svěcuje. Jo, bude mít sekirku. Bude mít sekirku. To je hodně věcí vlastně, full. Už je, pozor, paní z toho zem. Vykašli se na to. Odekl pán. To je pán z toho zem? Víš to? To je pán? Aha. Tak jsem tady sehnal další kus těla. To bude krásný vývar. To bude krásný vývar. Už jsi měl lidský vývar, úplně výborný, luxusní vývar. Najednou se zbláznil. Najednou se zbláznil a jde k nám. Ne, on jde se pojde na stopku. Stop, pozor značka. Ding. Au. M.A. sakra. On jde pryč. Měla inteligenci zombíků. Přineste mi ty lidi celý. Zase zapomněl jsem něco mu nohy. Jo, vlastně oni vždycky tak stávali, ne? Se k němu do hlavy. Co udělá? Máme to uložený.
No, takhle, jsem takhle, sekirko to bude lepší, ty pravda. Sekirko to bude, myslím, že bude dostupný nejlepší. Akse! Jenom se to ještě prohledáme z těla. Ideální pohled. Akse voňavka. Ale zase já někdo sledoval, jsem já někdo kašlal, to je hezký. Asi jsem moc zábavný. Já se nechápu. Zkus mu si krutý z hlavy. Ale přímo. Oh. No vidíš to? No a... To jsme mě zomili tu sakrku. Zkus to, jestli máš sakrku nebo nůž. Nůž? Ne, to máš vždycky. Udělej to. Jako, zautoč. Ne, sakrku má. Ne, viděl. Ne, nůž? To si oni tu sakrku zomili, to je A jak jsem to držel, jak mu dělal větší ránu. A zomil jsem sakr... No protože je tam víc těch sekerek totiž, víš? Hmm. Teď to na ten bílý úkol teďka udělat. OK. No hezky, jak někdo koukne a zjistí, že nemluvíme anglicky, tak to přepne, víš? To jsou taky cizí. Tam jsem dal vlest? Tudy ne. Tudy ma ne? Jo. Jo. To je, jak jsme tam byli předtím v tom baráku, pamatuješ? Jo, pomoci. Tak tady pak byly dva venku. Jo. A pak jsme tak končili nějak. Mhm. Ještě nás nábojí do pistole. Mhm, dobaho. Double top kick. Halo? Tak halo, dobrý. Je tu někdo? A, jo, tady jsme zůry přišli a ona ho zrovna vyváděla ven, jo. Ne přece? Jo. Smoke powder. Smradežský powder. Vyvěří, že to je? No, nice. Máme tři, já mám tři. A že bylo to plno. Výborný. Ty krásu. Taky se bojíš, když kdy někdo bude, tyjo. A když není změněné, tak se podobně, tak nejde podobně zabít. Jo, myslím, že ne. Mhm. Chceš si do zárovku? Já myslím, že to něco není třeba potom, víš. To je ven zase, tak to je jenom... Jo, to nejde, ale to víš. Ní. Tady to bylo jaký hustý, ne? Nebo ne? Jsem to hrál já? Ty to hrál ty, no. To pamatuješ si to? Jo, tady někdo byl, podle mě. Já asi ne. A že jsme šli zpátky teda? Tak nějak jsme šli zpátky asi, jo. A, to ten průchod dolů. Jo, to ten průchod dolů, tady bude ten special ten. Special úkol, první. Ty jak jsme viděli u toho. Mhm. Akorát, že on už měl tu snipu, jmenáme snipu. A nemůž. Ale vojenský nůž, který vydrží. Zabijeme všechny. Tady zase získáme brokovnici, víš co? Jo. Aspoň něco. Loading. Hello guys, I am loading this beautiful phone. Já bych se možná mohl ještě vysprchovat. Yes. Bych mohl. Že on hrát, vidíme s tím? No, hraj. OK. Bude ti odešel, mohl bych mu zprostit, ale... To by neměl kdo vystřídat, takže... Celá střízlivě. Po dvou pivech. A... Vynuluju si to. Vynuluju si časovačku, je to nemá smysl. Tak... Brně. Už jsme vnitř, tak jich pan nevezem na boje. Na plno? A ještě ne. Předtím já nehrál, takže fakt nevím, co mám očekávat. Očekávám smrt. Tolik otázek. Nic, výborně.
toho zlá, co, co neumře na jednu ránu, viď? Jo, jo. Liška. Myslím, že se zastavil v půlce běhu? To se mi moc nelíbilo, že? A ten už ne. Zbraň? To je si trefil. Ona, cože? Co si děláš srandu? Co to mělo být? Wow, ty jsi zabil. A ona ti, jste se zabili navzájem. Jo. Přesně. Tak to bylo hustý. Tak to bylo moc teda. Navzájem kill. Nemáme odpadku, nemáme poslední odpadku. Tak to bylo hustý, kámo. Wow. Asi asi mrtvej, že? To se nechal prostě. Tak to zbytečně byl života. Tohle není dobrý. No a to počkej, tam tu takovou tu smrlatu. Ty kráso. To počkej na takovou tu smrlatu, víš co? Tak jak si na ní naskočil a pak z ní ještě dobíjel. No. To bude ještě silnější, podle mě. To bude a taková to, to... To je nějaká... To podle mě byla předtím docela... To? Tak... Podle mě to je ta... Tchyně.
Cože? To byl taky teleport, ne? Bylo takové. Jsem se teleportoval? Nevím. Nevím, to potřebuji tu kuši vlastně. Kterou asi nemám. Nemám. Je to zvedou pravda. Kdybys to nevzal. Tak to my nemáme. Crossbow. Ty kráso. A my se přijdou výtahem prostě, ne? Pohora, klídek. Jedem si výtahem, zabijem ho, je pohodičke kučí, prostě všichni se spokojení. No je úplně krásný, je úplně úžasný, ty je skvělý. Dobře. Jdeme zpátky. Thank you.
No, protože jsem to okácel, měl kuši, abych udělal ty elektrický. Neměl? No. To nebyla. No, tam to brokovnice. Jo, my jsme tu kuši sebrali jinde vlastně, předtím už. Takže jsem musel vrátit zpátky tím samým. No, a tam byly ty dva v tom jich v tom... Výtahu. Výtahu. A byly tam dva jenom taky. A tři právě do brokovnice nezabili. Tak jsem mi pak vyrozil pistolí. A jako do hlavy. Tak vidíš. No, to stojí do hlavy potom, ale tou brokovnici se mi trefil. Jednou jsem zabil, že pokud až na zemi. A, ne, a byli jsem zabil druhýho, a on se ještě zvednul, ne? Tak jsem si říkal, aha. No. No, docela jsem tady měl dobrý monolog, no. Jo. Nadával jsem na ně. Ale jako, nesprostě. Jo, jo. Jo, jinak to jsem si zapomněl říct. Dle očekávání. No. Už evidentně nepřijeme ani na svátky. Jo, sucko. Já jsem tak trochu čekal, říkal jsem si jako, jak to dopadne. A vlastně už jsi zvonil ten výpočet? Jo, to už zvonil. To se tak dlouho nesprchalo, ale to musel to chvilku. Já jsem šel v 51 a je 23.04. A to je ty dva teďka. Že teďka nemáš indikátory těch těch, ne? Jo, že tě vidí, viď? No. No jo, hustý. Raso, tak to je hustý. A tam to si zabil, jak tu kapuru. Oh, oh! Gotta be more careful with these things. Oh. No, on tady ten týpeček trošku vypadá, že by se mohl zvednout. No to ano, a tak to zase jde z ráno z minulosti. Ale to, já jsem myslel, ne, já myslel, na blízko. Ne, to bylo zbytečně. Já myslím, že už ještě je živý, ne? Jak je furt ty oči? Ne, musíš to, musíš počkat, jestli se bude zvedat, no. No, to se trošku nepotřeboval. A to? Tam ty sviňuch, potvory se zbavil jak? Jaký? Ty velký, ne? Tě zabilo. Takrát. No, já jsem ji pak dostal. No tady jačku? A pak ještě dobil? Ještě jsem ji dobil, poznám, to nešlo, jo, to nejde. No to jo, to jasný, ale jak... No a tím pádem jakoby stejně ten crossbow nebudem používat na toto. To je vypotřebovaná dobrá zbraň. Co to bude? Podle zvuku, víš? Úplně jsem někomu dělal celou tu část. Nic. Se podíval, co se zaležil na nás zombík. Co ty házečky? Ne, to slyšíš z toho kostela. Tady je. Je tam, tyka.
Pane? Pane, co tam dělat? Pane? Ale máš ty indikátory těch ksichtů, že tě ví, nebo... Obličeju, si myslím. Ksichty špatně? No tak samozřejmě, že to... No jste jak hrát, takže... To bylo důležité. Můžeš si vyrobit ty náboje aspoň. Myslím, že jsem došel bez mohl vyrobit náboje. Jo, to jsem až k tomu došel, když mě by potřeboval předtím. No, až uvidíš to, jak jsem tam zabil, kvůli čemu. Já jsem neumřel. No, kapičku. Dobře. Na zdraví. Cafe latte? To není latte. To je tvrdá černá káva. Turký. Turký. Turký cafe. Turký taky ne. Islam cafe. To je preso. Preso. Prso. Chceš vyrobit ten náboj a pak to? Pořádný prso. Pak už. Ale ještě dva můžeme udělat za 6 jeden. Já mám dva aspoň. Mhm. Jenom 7 nábojů do bukovice maximum. Mhm. 5. 6 jich udělej. 5, máš 3, máš 8. Máš jako to samo kozy, kolik máš, jo? No to je, kolik jsi vyrobil. Můžeš vyrobit maximálně 7. Jakoby, asi. A můžu vyrobit tohle. Já ti vyrobím jednu. Jo? Jo. A sice sbíral tu. Firepower? Hm. Ještě mám 25%. To se není. Možná u pistole bych dal firepower. Možná zvýšenou kapacitu. No stejně máme náboje, tak by toho jenom podle špatný. Ale... Tady, bych jí dal. 30, jo? Jo. Nás bylo. Máme 20 za pumpárce, a potřeba 200. Dobře. Tak to je důležité. Zapnutí časovač. Takže máme čtvrtý slot. Už to do toho, To do toho. Jo, ať máme dva sloty, protože kdybychom se potřebovali fakt někde třeba vrátit. Jo, jo. Tady to je docela blbý, víš co? Do půl hodiny, jo. Jo. Prosím. Zkušný. Dobrá víva. Tak jo. Takže. Jaký náboj máme? Oh, něco proběhlo. Oh, něco taková malá potůrka. Je to ten lidlácký, ne? Co? To je ten lidlácký, ne? No, ne, kdyby to byl ten lidlácký, tak je to ta obrovská. Tady to není ten lidlácký. Tady to je normální zombice. Zombice, vaší ulice. Stěhoval na zombice na pihovatý záda. Martina má ráda. A říká jí dokola.
ty jsi moje potvora. Má tetování jíždě. Pořád jenom. Hm? To je tak už ne, Cojko. S těma dvouma týpkama. Myslím, že jo. To musíš jít nahoru a tím týpkem zamordovat ho. Zamorduj to. Zlého osobička. On se minule zvednul. Je to jeba tak si debil, ne? Tak krás. To tady proběhlo, už to není až jistě. Mám si kytičku. To jsou ty bobule. Bobule. To je Hunger Games. Ale nemusím zamordovat tam toho. Jen si tam drásej tu mrtvolku. Kdo tě nepotřebuje, kdo tě nemá. Co to? To nebylo předtím, ne? No, my na tom taky byli. Takhle, vyběhli z toho chodu. Pojď se tím typem hodnou střechu? Ne, doufám. To jsi šel asi minule já. Ty jsi byl v tom, já jsem v tom baráku. To je signál, no. To je blíž, no. Tak jo, halo? Je někdo doma? Halo? Halo, ten předtím někdo nebyl, si myslím, a ten nevím, prostě jsem myslel, že tady nebude. Investigate. Ečke. To si dal ty lidry. No, to jsem dál taky já, ne? Výborně náboj do pistolky. Co je v šupliku? Šupliku? Fus. Další. Fus. Takže máme už 4 fuse. 4 fuse. 4x fuse. A jsou nám platný, jakože neplatný. Čau, ty pojistky bude celou, jo? Pro mě to bude třeba k tomu tím elektrickým střelám do toho. Mhm. Pojď tky. No, to je možné. Jo, to je vlastně ten. To je vlastně ten půl, co jsem zapomněl. Když ho nebyl. Oh. To je něco, co jsem prohrával. Oh. Yeah. Oh yeah. Oh yeah. Come on, and sleep with me. Come on, get me. Shut up. And sleep with me. Oh, come on, and sleep with me. Shut up. To svítilo bylo auta. To jo. Autě je tam něco. Pak je tam kytka. Kytka. Kytka šeptat. Kytka se kytka se hodí. Oh, vylej se pod toho auta. Ještě jednou. Sedni. Ale ještě byl nějaký další. Ještě tu muziku furt takovou. Dobrý. Tějo, hajzler. Za ten tak mi taky přijím předtím napad tady dle. Čekaj. Musíš rozbít auto. Mě mrzí, že jsem jí netrfil na první teda. To už má plný. Jsem to tak jako nepotřeboval, ne? Že to bylo takový... Stejně se mi nezabil špatně, jo, ale... Bylo to dobrý. Ale čeho to tady mrzí? Mohlo to být lepší. To je ta tak... Tyhle se nedá určitě zabít na blízko, že? Tak až přece mu tak asi ne, no. Hele. Náboje, to ty... No, ty lepší hřebíky. Tak můžeš potom dělat další levely, ne? Klika pryč. Cože? To jsme neměli předtím. Ne. Třeba tyhle dveře totiž nešahly. Pryč. Uklidni se. Uklidni se. Ne? Dobře. To. Ne. Ještě jednou. Nevím. Ne. Těchto není to hrásenko. Vůbec. Smrpeť. Já vím, já jsem to už nechal, protože to jsem úplně zvolil.
Ale ona zrovna začala zvracet v tu chvilku, kdy jsem to, ne? A už to ukládá, ne? Pepe, nevím, to ukládá, ne? Jestli nebyl v tom bráku, bo. Předtím, nebo by jasně, že to... Aha, to se ukládá docela dobře, ale... Já mi to ještě jednou zda? Ale jestli druhou šanci, když máš všechno. Ten rudy to utrhne. Co děje? Tak já na to šahnu, tak já to takhle zvednu. No. Tak jo. Madam. Já vím, že jste asi dlouho neměla žádný styk. Uklidně. Ty vole. Ještě jsem ještě no. Tak mám zkusit já? Haha, mám čas já nestat. Máš čas? No. Kolik minutu? Ne, to ještě mám 8 minut, jasný. Že máš 6 šancí zabít. To se mi možná povede. Musím jít couvat předtím. Oh. To je krv. To je hrozná klika. Tak to chci, musím si střílit. Je ti to větší. Je přijde, že to stěžuje, ne? Jak se generuje postupně, ne? Jako hrozný. Teď. Ještě jenom zabít? Ne. Výborně. Kdo se zabil? Ty blaho. To je ono, to jsem nečekal. Počkej, ještě mě vypadl ten. To je zde. Takže, jo, aspoň něco to je. Kompover. Už a lepší než list. To jo. Ty krásný blesk. Kat skoro ty jedný rande mimo. Je to je mače. Čím to je, viď? Tam potom ve stromě byla sekerka, zapíchal jsi si nevzal. Kde? Jak jsme tam předtím byli, tak tam v tom stromě byla ta sekerka. To bylo s tebou. Já to bylo se mnou. Ještě. No počkej, tady jsme byli, jaké tady nebyli vevnitř ty. No já jsem na tom druhý vlaku vedle. Víš? Aha. Ha. My jsme byli, tady si se bereš to, že můžeš toho nes víc, ne? No. No ano, já jsem měl na jiné věci. Aha. To upgrade na to, na náboje. No, tady jsme nebyli. My jsme byli tam dřív, to tam to taky. Oh, what the hell. Aha, je to to focení. Víš to? No, pozor. Je to zpomalený, ne? No, hustý, jo. Máš jen náboj, jo. To bych si dal blokovit si pašený náboj pistol. Dva náboje v blokovit si. Možná bych si začal, jak tam máš ten kusek o to, ten barák s tím. Aha jo, udělat si náboj. Náboje. Tak to jsme to neviděli. To je linko. To je ono, asi musíš procházet trošku víc. Je to na mojí mapě spoustu věcí. Jo. Vždycky říká, protože... Zdeš chvilku zakončit. Protože tady tohle, víš, co jsme si říkali, už víme. Můžeme udělat 4. 4? Když jen bom jeden, to bych si nechal ještě jakoby zálezat. Jsme na tom špatně. Máš 6 nábojů. Co by vystřelil ty? Na 5 vlastně, to je ten poslední. Ty kásu, to jsou ty dva náboje mimo, co jsem trefil, no. Chybí. Jo, když pekáte kež tak ečkem, tak si dělá to. Já vím, nevím. Že jdu rozšil vlaku. A nebo se týho teďko moc zajít. No právě, chci. Jo, tamhle vlastně je ten. Zajímavé potom. Tak už je. Tak Ečko. Pak Rko. No, přijde Ečko a pak Rko. Jo. Já jsem poprvé, když jsem to hrál, jsem tady myslel, že to je měsíc. Je venku ruchný. To tak vypadá. What the hell was that? Whatever it was.
otherwise it looks like they were here. A 5000 z těch zeleného žlavu. Jo, jsou znamená, že ten barák vlastně. Jo, ty je. Not sure if I want to run into these two. To je o tom, tak like jakoby. Then again, weapons are useful. Co to teda? To je takový docela oprdel. A nic jo. Vyšel tudy, ne? Myslím, no. Totiž. Jo, zas. Jo, to je ten týpek. Dobře, jim ho zase bude toho jednou radu. Blízko. Ojej. Jdu tady. Nechni se to. Zoro. Co to za sebe? Co bych nevěděl moc? Co? Že jsem nešel. No vidě, běž na sebou. Mimo zákona, běhaj. Tak tam asi ne. Prkný vohrady. To je fakt hororový teďka, ale. Jo. Taky to, že se pereš o každý milimetr, ne? Týhle v podstatě. To bych nešel, ale jdi nahoru. Jako ten týpek, ten zombík, zabíjí toho nahoře ty střeše. Jo, a jako už to na pašu, už to odnovu, po tobě, až to přestane, máš 2 minuty, ale možná ty, zabiješ to na ty střeše, zazame to kuši a půjdem to uložit. Ta kuše ale je dole. Já vím, ale abys mě přehlédl, co, co ty zombíci dělají, že na tom náměstí. Všude právě. Co nejde má ten vohnívej, víš to? Tak už je tamhle, že jo? Kým dům nechceš? Spíš je obejít z druhé strany, jak tam ten je vohnívej. Tak až aby tě neviděl přes ty, víš co? Tam ten. Jo, tak tam to ví takhle, takhle. Jsem tomu autu, tak to ví sem a jdu kuši. Pak je vodáka s tím hydrantem, abych se k tomu přiběhli. Jako taky možnost, no. No. Jako, myslím si, že Nightmare natáhne hrací dobu téhle hry o dost hodin. To už hodně, no. A teď už je to kurz, za to cená hororovka. Jakože předtím jsme si říkali jakože ha. Už je za auta možná. No taky no. Kecama.
jsme si říkali, jo, jo, jasný, dobře, že jo, to procházíme jako malí kluci, známe hororovky. Jsme ještě neprolezli za ten barát, jakoby naproti safe house, na tom jáme zítra, tam nikdy. Takže jak říkal Honza, že to nebudeme hrát, to je zbytečný nightmare, tak to teda ani já, no. Ten nightmare, to je. No, že bys dělal to krytí. Co? No, že bys dělal to krytí. Když je typka. Máš ty, jak máš ty ten space, víš, že? Nevím, co myslíš. K tomu autu a krytí k tomu autu. Ne. Teď, už tě viděl. Krise, nesedni. Výborně. Dobrý. Ale, šel se pro toho. Mezerník, kde máš ty mezerník teďka? Šel, dobrý. Protože ono, když jdeš od toho, když se konce jakoby odkryje, víš. Tu od tý oranže vidí, no. Ty oranžu na kraj. Ečkem furt, no. Dobrý, jako počkej. Jo, až ten týpek půjde pryč a pak se ten mezerník a zvolen tu. Nevím, jak to poznám, jak jde pryč. No, ečkem asi, když se vykoukáš nahoru. No, dobrý. To tě neviděl? Tak když si koukáš vůbec, tak to tě nevidí, jo. Dobrý, já se jde pryč. Ne, ty ho. Wow. No. Tady. Dobrý, co jsi tam? No, tak. Musel jsem zase moc. Space. Až to. Dobrý. Uh-huh. Víš co, proto to poznáš trošku, že se ta kamera zvedne nahoru. Mhm. Počkej, po který začal něco přece pípat samo od sebe. Ne, začal, to byl ten tvůj ten. Jak si pusil ten hydrant. Právě, že ne. No, to je ono. Je ten hydrant? No, to je automaticky, víš. Jo, aha. Ten kruser. Když tak vyběží, já bych se pomůžu pěkně obejít. Pochá to tam toho. Tam byl se tam tohle. Jo, viděl jsem ho. Já jenom doufám, že si mě nečím. Zpátky. Už je viděl. Jo, dobře. Kdo se jim ho? Už ho užíme tady. Že máš pět? Ale už to bylo nedobrý, jo. Mě fakt nebyl moc zle, jako. To je dobře, jo. Máme ale kuši. A kuši. Máme kuši, to se bude jako... Jsme se pokus dál. To je trocně dobrá věc. Když jsme žili všichni zpátky a můžeme se ještě nechat ještě, než to skončíme. To jsem musel, ne? Jsem měl kafe. No to jo, já chci kuši. Já jsem nedal léčení. Dal jsi léčení? Jo. Jo, léčil jsi. Já jsem se přemočil. Já to je Ečko, já jsem se možná čtyřko. No to díku. A do toho zrcadla dě. Ještě mám vylepšení, takže. Jo. To jsem chtěl dát na trojku právě. Tak. To jsem se přemočil, to mě mrzí. To jsem nechtěl. Mě mi fakt sere teda, když jsem dal tohle. Tě. Zrovna jsem zase jeho uzu, ty. Právě. Ty mi to štve. Máme klíč vlastně, víte? Na klíče. Ty jsi sebral klíč z toho výtahu? Klíče, ale. To výtahu jsem sebral klíče, ale máme dva klíče. To by bylo hodně pěkné, tohle tu sečičku. Some keys open doors of perception, but this isn't one of them. This one is more mundane. Tak já to první klíč, já mám první možnost volby, ty máš druhou. Jo? Go on. Its contents are better off in your hands. A co je zvolat? Tuhle? Jo. Gingel. 5000 gingel.
Myslím, že jsem dobrý. Já si myslím, jako, že na zdraví teda jako. Zdraví. A ještě tomu klep teda jako to je obojí. Může ty. Tady je tam sehnat i hodně pěkný věci teda vidím. Vidím jo. Jsi fast, ne? Tak vzal. A druhý level fastu je co? 150, ten 100 asi 250. 8 000. To se nemůžem. Pokud budeš hodně dobře, tak dokonec tam nebudeš skoro muset jako... A tak byl co? To nevím, ty... Perform sneak kills from around a corner while in cover. Jo, že můžeš zabíjet s stojící schovaný. A tady to ten v level 2, jak máš to? Tohle? Ne, tam dolů. Ne, no a týkon, no tohle toho a teď sám. A ten druhý? Predator. Special ability. To je asi, že zblízka, když F, jakoby, když na něj zautočíš, tak je můžeš zabít jakoby na jedno, ano. Kdybych dal něco jiného, asi myslím toho, ale... Nebo se necháme zbírat gel. Co? Nebo budeme zbírat gel na stealth. Jo, já bych dal i atletik, abys běhal dál. Ty Alt F8, ať už vybrám toho, dávaj.